Ahoj, zdravím vás na kanále Balistas a pojďme se podívat na stánek, který máme na IVě my pro prezentaci našich značek, a to jsou značky Valiant, Taipan, Preslak a Epic Ergans. Tak pojďte, budeme si ho trošku ukázat. Tak hned v čele vidíme nástroj Preslak, který je určený k výrobě extrémně přesných slagů, kde si to můžete vyrobit vlastně na požadovanou délku slagu, požadovanou váhu slagu i tvar slagu. Takže neváhejte, můžete se u nás kouknout, co to všechno umí, a popřípadě si objednat samozřejmě na stránkách Balistas, to není problém. Pojďme se kouknout na Taipany. Zde máme vystavené vlastně všechny varianty Taipanu. To znamená, máme zde ukázané jak taktickou verzi s Forest pažbičkama, tak s Grape pažbičkama od Klínského. Tam máme i ořechovou pažbu, klasický standardní Taipan vlastně se 700 hlavní a s karbonovým šraudem. A tady vepředu máme i s plastovými pažbičkami. Od Valiantu máme na každé zbraní umístěný vlastně náš nový puškohled Epic, který je jako první model v první ohniskové rovině, to znamená takzvaný FFP model. Opravdu perfektně zpracovaný, je to 5 až 25 x 56 a tubus toho puškohledu je 34 mm. Takže je tam perfektní svítivost, opravdu přesto vidíte, je tam velký obraz, takže taky brzo bude na stránkách, zatím není. Má to lokovací komínky, krásné přesné klikání a bude v Emradu i v MOA u nás. Doufejme, že do 2 měsíců se nám podaří ty puškohledy už naskladnit a budeme moct s nima dále, vám je dále nabízet. Jo, jdeme dále, tady máme naši standardní nabídku, co se týká Valiantu. Takže zde je řada Temis, Zephyr i Lynx. A vidíte, že tady máme další umístěný Preslak, kde ukazujeme zákazníkům, jak to funguje. A můžou si vyzkoušet, si vytlačit svůj slak a vidět, jak přesné střelivo dokáže člověk vyrobit i v ruce. Je to velice jednoduché, v podstatě jenom vložíte olovo. Já můžu vám to ukázat. Takže vložíme olovo. Zrovna teďka tam máme velkou ráži, což není až takový problém. Zatlačíme, dáme olovo. Vytlačíme a vyjede nám z toho slak. Zrovna tohle je obrovská ráže. Dal jsem tam asi méně olova, než je zapotřebí, ale jinak to opravdu vytlačí, co chcete. Zde jste viděli, že to není úplně ideální, zrovna tenhle kousek, a je to kvůli množství toho olova. Pojďme se podívat dál. Z druhé strany je náš další stánek, a to je Epic Ergans, kde vidíte, kolik je vlastně kolem tohoto stánku lidí. Tak snad se tam dostaneme dovnitř. Pojď. Zde ukazujeme naši novinku One, která už byla loni na výstavě, ale ještě to byl takový méně funkční model. Teďka už jde do sériové výroby a máme to tu ve spoustě provedení. Pojďte se podívat dovnitř do stánku. Tak zde vidíte vlastně ne všechny, protože těch konfigurací máme hodně, ale vidíte některé barevné provedení. Vidíte, že je v dřevěné pažbě taktické provedení, potom taktická dřevěná pažba. Zde máme umístěné klasické modely tu v různých provedení. Do budoucna bude i nová délka, vlastně hlavně 420 mm. Taky si můžete, budete si muset chvilku počkat na tu délku, to je hlavně. Ale protože zákazníci to hodně poptávali a potřebujeme to pro model One, tak to budeme nejspíše dávat i do modelu Two. Zde vidíte provedení například modelu One už i se spodní arkalištou, s vrchním speciálním railem. Já tomu říkám takové combo Predator, protože to vypadá strašně futuristicky, ale zákazníkům se to líbí. Nemusí to být v této červené barvě. A zde vidíte úplně to nejvíc taktické provedení, kde máme i závaží po stranách na arce a je to v celočerném provedení. Tato zbraň se mi moc líbí a líbí se mi i bipod, který je umístěný na vrchu hlavně. Takže tohle je za mě, nebo zbraň podle mého vkusu. A pojďme ještě tady z druhé strany se protáhnout.
Tak zde uvidíte, že už chystáme od české firmy Klínsky nebo českého výrobce pažeb. Chystáme už nějaké provedení dřevěných pažeb pro model 2. Vy vidíte, toto je základní ořechová pažba. Ještě se rozhodujeme, které varianty dáme na trh. A zde je pěkná laminátová pažba s nastavitelnou lícnicí, kdy najednou ta zbraň vlastně není až tak taktická, ale je spíše sportovní. Myslím si, že to bude pro spoustu lidí jako designově pěkná zbraň. Ještě upravíme pár tvarů na té pažbě, ale je to olejovaná finská bříza, vlastně lamino, takže a kvalitní česká výroba. Zde taky vystavujeme i naše tripody karbonové, které jsou strašně lehoučké. Taková vychytávka u toho tripodu je, že si můžete odšroubovat jenom jednu nohu, která má tenhle gumový úchyt. A vlastně díky toho budete mít, zkusím rychleji trošku tak, a díky toho máte monopod, dáte si tu hlavici, potom umístí se sem, nebo nějaké střelecké sedlo. A je to velice lehké, skladné, můžete si to dát do baťohu a budete mít monopod. Taky to má velký úspěch. Takže podívejte se na naše stránky Balista, podporujte nás dále a určitě doufám, že bude mít jak značka Epic, tak značka Taipan, nebo Valiant, nebo Preslak úspěch na našem trhu a bude mít spoustu spokojených zákazníků. Mějte se a zase příště.